Čau lidi, já jsem Řezák, dneska se natočíme takový dodatečný video, jmenuje se sluchátka versus mixer. Mám tu standardní funkční špuntová sluchátka a tady mám mixer. Uděláme dva pokusy, první bez vody a druhý s vodou. Uvidíme, co bude lepší a po čem bude větší destrukce a jestli vlastně mixer ty sluchátka pořádně rozmixuje. Takže jako první si mixer dáme na maximum a strčíme tam sluchátka bez vody. Vidíme, tomuhle se říká opravdu brutální masakr, ty sluchátka se totálně zlikvidovala. Tak si tam teď nalejeme vodu a to, co zbylo z těch sluchátek, tak si je tam dáme. Jako první ty sluchátka musíme najít, protože se rozletěly úplně všude. Sluchátka jsou na místě i s vodou, tak si jdeme zapnout mixer. Vidíme, sluchátka se totálně rozmixovaly. Oh. Jdeme si to vylít a podíváme se, co se stalo s těmi sluchátky. A vidíme, že sluchátka se totálně zamotaly do hrotu, který likviduje všechno, co mu přišlo do cesty. A sluchátka bohužel jsou docela elastický a obmotaly se kolem rotoru. A tím se to zaseklo. Ale jinak docela slušná zábava, to je konec.